dobré ráno z Vídně, adventní. Spíme tady někde v Airbnb pokoji, kousíček od Schönbrunnu, nějakých možná 5 minut pěšky. Místo je super, jelikož nejedem sami, jsme v dvě rodiny, tak jsme potřebovali nějaký větší apartmán, takže splnilo přesně, co potřebujeme. Vídeň má jednu výbornou výhodu, když pojedete na víkend, tak parkování tady v těch obytných částech je zdarma, pokud vysloveně není rezervované pro rezidenty a nemusíte pro to dělat vůbec nic. Jenom si dejte pozor, když přijedete v pátek, tak parkování zdarma je až od 10. hodiny. Do té doby si musíte koupit v trafice nebo někde na stanici metra takový lísteček, kde zaznačíte, v kolik jste přijeli, a necháte ho v autě, aby když přijde kontrola, bylo doložené. Dneska máme na programu, teď si ideálně nasnídat, někam tady v okolí. Dostali jsme od hostitele super tipy, takže jdeme vyzkoušet a pak se jdem podívat na některé z místních vánočních trhů, když už teda v té adventní víti jsme. Včera cesta strašná, pršelo, hnus zima a doufám, že dneska to bude lepší. Původně dneska mělo pršet taky celý den, ale je to nakonec změněné a vypadá, že by mělo být dobře. A klasika, čekáme na holky, na chystaní a zatím nepřichází. Snídaně v Derman. Tak snídaně Derman. Lívance s křupovou nutelou, vynikající. Že si mi? Dostali jsme pastelky a hned máme pomalovanou seru. Jsi mi dobrou chuť. Tak po snídaní v Derman. Kde to bylo teda nadlouho, protože bylo plno a obsluha byla taková jako velmi pomalá. Ale snídaní byla super. Tak vyrážíme na tramvaj, metro a jedeme přímo do centra. Kupujeme na osobu jednodenní lístek a nemusíme řešit někde přestupy, dá se to koupit online v aplikaci, takže značka ideál, potom jenom když tak ukážete při případné kontrole. We'll be right back.
centra přesun na Schönbrunn, na nějaké Ježíškovy dílny a na poslední adventní trhy tady ve Vídni. A pak si dáme, respektive teď jdeme na nějaký pozdní oběd a pak teprve Schönbrunn.